Tak. Anička, skvěle, první část. Tak, Ani, seskakujeme. Teď to výška, pozor. Tak, a na druhou stranu, tak. Skvěle, pokračujeme do bludiště, trošku se nám zamotá hlava, už jsme chytli směr. Takže, za Káťou, doprava, Káťa mává, za Káťou tam, tak. Ano. Dobře. Tak. Anička pokračuje dál. Aničko, zaber, publikum tě určitě podpoří, vím, že už ty síly docházejí, ale čeká na tebe sladká odměna, to už si pak energii doplníš. A ještě zaber, poslední pár metrů. Sáháme pro hodinu. Tak a rychle do cíle, co nejrychleji do cíle, co to bude? No skvělý sprint. Tak, Aničku máme v cíli, jejich čas je 1:52:90.